připravím... jestli už vidíme. Tak, teďka bychom měli vidět už. Jo. Počkám se, jestli ještě nám taky Hearthstone dovolí sledovat karty Veneka. Já zkusím poprosit, jestli by nás pozval ještě jednou, protože známe Hearthstone a... Já už teda vidím, nevím jak ty. Jo, už se mi tak ukázalo. Takže, tak. Co vidíme? Na straně Milaného vidíme Sprint, Big Game Huntera a Tinker Shards of Oil, co znamená, že nejspíš bude o standardní Oil Rogunu a u venka vidíme jednu část komba, Mind Control Techa, což bude nejspíš verze Double Combo Druida, který hraje možná jenom jednu Sheet of Naxxramas, pokud vidíme další 3 mana drop, co si myslíš? No, skoro to tak vypadá. Každopádně my máme teďka zase trošku technický problémy díky Hearthstoneu. Jakož Hearthstone ten umí prostě překvapit za každý situace. A seklo se to, takže já rychle vylezu z meče. Zkusím teda připravit s klukama, aby mě pozval ještě jednou. Mhm. Omlouvám se, technické problémy, bohužel prostě Hearthstone... Hearthstone a nedovolí jen tak jednoduše někomu něco odkomentovat. Bohužel. Budeme doufat, že se to zlepší. Zatím si můžeme teda rychle shrnout, co nás dneska čeká za zápasy. Mhm, určitě, pojde. Normálně, oproti normálním kolům nás dneska čekají jenom 3 zápasy, vzhledem k tomu, že FL je spolu s pokrovačem v LA na Winter Preliminaries. Tudíž přijdeme o takový ten, byl to vlastně takový ten tahák kola, bych skoro řekl, Major proti Felimu. Je to tak. Měl to být vlastně zlatý hřeb večera, bohužel, možná že spíš bohu dík, nastala situace, kdy Feli se nemůže zúčastnit a podporuje teda svého týmového hráče v LA, což rozhodně je dobře, protože je super mít zástupci České republiky tak daleko. Každopádně tenhle ten zápas se teda odloží a Fali versus Major nejspíš bude odstreamován, odkomentován až příště, to samozřejmě se všechno dozvíte, jak se vlastně dohodnou jak hráči, tak administratoři Playzone ligy. Každopádně zpátky teda do dnešního dne, dnešní Playzone ligy, kde teda aktuálně vidíme Melaneho z týmu Fraternitas proti Venekovi, z týmu, který já vždycky, ale po každý prostě zapomenu říct. Renegade. Ono to není, myslím, vlastně Renegade, co má být. Jo. Je to... Revital Gaming. Jo, Revital Gaming. Revital Gaming. Ještě, že tady mám podporu, která mě zachrání. Každopádně teda, hra vypadá, že se rozjíždí hodně ve velkém tempu, protože Venek nejenom, že dost rychle přes rampu se dostal na větší miliony. Neskutečný kolo od Milaného. Hmm. Ten top deck toho preparation tomu dovolilo použít ten Tinker Shards of Oil pořádně s plnou value i s tím buffem na toho SI agenta a zároveň developnou 6-6-kovýho Edwina, který je bráněný proti Big Game Hunterovi potenciálnímu. Tady celkově přesně jak říkáš, Piro, ten to kolo dopadlo naprosto úžasně pro Melaneho. On si se teďka přijde od toho... Vanquifa. Je to dost možný, protože on se potřebuje toho zbavit. Myslím si, že to je určitě správně, protože teďka zastavil tu obrovskou hrozbu, která se na ní valila. Každopádně myslím si, že Melaneho to nenechá úplně ne. Nějak ve stresu. A SI Agent mu dovolí vlastně zase navýšit ten svůj lead na boardu, získat to tempo. A Venek sice má na ruce toho doktora Booma, který by, pro kterého si myslím, že tady určitě bude muset, Teďka když ty znovu swipe. Teďka ten swipe to trošičku samozřejmě strhnul, protože předtím byl ten doktor Boom jednoznačná volba. V ten moment je to až tak jistý není. Já si teda myslím, že i teďko je ten doktor Boom správnej. Tady musíte zariskovat a doufat, že se vrátíte zpátky na board pomocí bomb. Ovšem tenhle nápřah Veneka z Keeper of the Groove vypadá, že skoro dojde na ten swipe, že přijde swipe na Violet Teacher, je to tak. Tak a za pomocí ability vytradí. Já jsem teďka zvědavý, jestli přijde Big Game Hunter do tempa. Vypadá to, že ano. Na druhou stranu to pro ně není až tak špatně, protože přece jenom on tam příští kolo může hodit toho doktora Booma, čímž krásně nevnutne board. Melané vypadá, že má 3 karty na ruce, těžko co s ním vymyslí. On samozřejmě Venek neví, že má tam sprint a podobné karty, které se samozřejmě může doplnit. On je tady two of little, jestli se nepletu. 4, 8, 11. Je to tak, měl zpravdu. Každopádně vypadá to, že Melanemu, teda ta Roguna přichází naprosto geniálně. Tady Venek se musí zbavit
SI agenta, což nemůže. Nemá jak. To znamená, že to bude první výhra, kterou uvidíme dneska a opravdu hodně rychle, já si vidím správně, tak je to minuta, vlastně 2 minuty od toho, co jsme začali streamovat tento zápas. A tenhle zápas je u konce, to je neuvěřitelný. Každopádně... Víc zápasů neviděli, než viděli kvůli tomu problému s tím. To je pravda. Chudáci diváci, tyjo, který viděli čtvrtku zápasů mimo a nakonec takhle rychle konec. Každopádně teda gratulace Melanemu. 1-0, ještě nic 1-0. Není vyhraný. Nic není vyhraný, samozřejmě Venek může zabojovat, otočit celý ten stav. Každopádně je pryč Roguna a myslím si, že Roguna v matchupu proti Paladinovi, Druidovi byla favorizovaná. Takže ten win tou Rogunou by Melane stejně kurval. Já si myslím, že uvidíme jakýho Paladina hraje Melane. Je dost možný, že by se mohlo jednat o Murloky, ale to je Secret Paladin nejspíš. Tohle vypadá na Secret Paladina. Mm. Je to tak, zatímco Venek to vypadá, že hraje... Rhinolok to vypadá. Jo, vypadá to na Rhinoloka. V poslední době se i objevil zpátky Demon Lock. Řekněme Demon Handlock. Akorát, no spíše přesnější ten Demon Lock, protože oni se tam nehrou ty Mountain Gianti. Každopádně zatím ale to vypadá na Rhinolok. Ale jako Siphon Soul, ty jasně ukazují na to, že to bude Rhinolok. Ty do normálního, řekl bych, deku Warlocka, pokud tam nehráte Rhin a nezakomponujete. Tak, každopádně hodně zajímavá volba, že Venek se rozhodnul hnedka v prvním kole teda kujnit Peddlera. Melane naprosto explozivní start, kdy teda ve druhém kole útočí svojí 3-4 Secret Keeperkou, dvě Secrety nasazený. A dva nejlepší Secrety, který mohl dostat. Naprosto neříkl, takže já to zkontroluji tam teda Avenge a Noble Sacrifice. Noble Sacrifice. To je opravdu strašně brutální. Navíc má krásnou křivku, kde může teda v dalším kole přes Master for Battle do Blessing of Kings. A co Venek? Venek si myslím, že na tom taky není úplně špatně. Venek má tam Shadow Flame, má tam Shadow Flame, Implozy. Aby na to nebylo moc pozdě na tyhle ty karty. Mm. To kombo s tou Shadow Flame potřebujete ještě minion na boardu, který ho můžete vlastně Shadow Flame nout. A já si myslím, že nejbližší Shadow Flame, který můžeme vidět, bude spolu s Abyssy Sergeantem. Mm-hmm. Možná na toho Dark Peddlera, který nějak zvládne přežít do té doby, že s ní nebude útočit. A to je právě to, v tohle on musí doufat, protože když se podíváme, tak my jsme ve třetím kole, Venek použil svoji coinu, to znamená, že potrvá ještě 2 kola, než bude moct zahrát Abyssy Sergeanta společně s Shadow Flame a to může být opravdu hodně pozdě. Tam bylo celkem složitý rozhodnutí v tom prvním kole. Vy vidíte od soupeře zahraného Secret Keepera a můžete coinovat buď Dark Peddlera, anebo pasnout kolo. Mm. On nemohl hrát toho Abyssova, normálně si myslím, že by 100% šel pro Abyssova, ale tam vy hazardujete v tom, že pokud váš soupeř nemá secret, tak se vám to strašně vyplatí. Mm-hmm. Vy získáte tempo, vy získáte potom 2 jedničku, která ještě bude žít na bordu, potom co se zbaví toho secret keepera. A vlastně proti tomu secret paladinovi mu zbrzdíte ten start, který potřebujete, aby měl pomalejší. Takhle s těma dvouma secretama, které jsou vlastně nejlepší do early gameu, dá se říct. Obecně jsou to nejlepší secrety, dá se říct u secret paladina. Určitě. Avenge je určitě asi nejlepší a Noble Sacrifice v prvních 5 kolech je druhý nejlepší, myslím si, že bez debat. Rozhodně. Je to přesně ten typ secretů, který udělají strašně moc vrásek na čele každého hráče, který se s tím musí vypořádat. Protože není opravdu jednoduchý to obejít. Většinou člověk nemá tolik many prostoru se na začátku s tím vypořádat. A jednoduše to znamená minimálně dost problémů do dalších kol. Já myslím, že pokud skočí Avenge tady dobře, tak můžeme s trochu štěstí vidět lítl příští kola. Tohle to není dobrý, kam potřeboval a... To vypadá na krásný rozhodnutí zahraní Abyssy Sergeanta společně s Biggie Hunterem, kdy se teda zbaví jednoho velkýho, původně 1-1 miniona, který se teda trošičku nahypoval. Pěkně low tap doma na křivky. Milanovi to opravdu dneska chodí neskutečně. Uvidíme, jestli bude schopný udržet to tempo. Mimochodem... Tradovat nebo surface? Mimochodem, no, Venek je taková šedá eminence tohle turnaje, kdy prostě bohužel se mu nedařilo zatím vyhrát jeden jediný zápas. Na skóre teda vede 0-6. A já jsem teda zvědavý, jestli ještě bude schopný vůbec nějakým způsobem utrhnout body, dostat se třeba někam dál. A nebo jestli zůstane jako opravdu takový ten outsider tohoto turnaje. On sice prohrává další hru, ale tady v té hře si myslím, že nebylo prostě nic, co mohlo udělat jinak. Tady když hrajete Rhinoloka a Vice Super se lízne takhle vlastně silnou, prostě tu malá křivku a od druhého kola vás mlátí
vlastně minionem s třema útokama, ale vy nemůžete na ten board reagovat nějak jakože, že se ho začnete pomaličku zbavovat, protože tím prostě ten event a tyhle ty věci, tak tady prostě nemohlo udělat vůbec nic. Tady opravdu Milanemu naprosto neuvěřitelně chodilo přesně, co potřeboval, on prakticky mohl vyvíjet nátlak neskutečným způsobem. A utrhnul si druhou výhru, tím spádem se posouvá na 2-0 a chybí mu pouze vyhrát jednu jedinou hru se svým druidem. A jak je známo, vyhrát hru s druidem nebývá až tak složitý. Ne, určitě v matchupu proti klase jako je Warlock, pokud se nejedná o Zoloka. Vy vlastně máte proti Zolokovi je to teda unfavorit, ale proti obecně Rinolkovi jste hodně favorit. Mirror matchup je 50-50 a Paladin, pokud je to secret, tak je taky unfavorit. Ale prostě vám stačí dostat v jedné hře takovou handu, jako mám teďko Melane. Já jsem zrovna se chtěl nad tím pozastavit, že má Melane k dispozici neskutečně moc many. On teďka vidí, že i přemýšlí, že by zahrál Innervy do Valgrovtu, aby příští kolo mohl zahrát přes coin Pilotes Shredra. Mně se líbí počkat teda tady. Přesně, já s tím souhlasím z jednoho důvodu. A to je, že by mu hodně brzo mohly dojít všechny karty, které si drží na ruce a mohl být závislý čistě na tom deku. Pokud si teďka podrží ten Innervy s tou coinou, tak třeba uvidíme hodně brzkýho Engine of Lore nebo něco podobného. Ty jo, to je rozhodování teďko. Teďka už skoro by stálo za to zahrát ten Valgrout společně s Innervatem coinou a vyhodit tam tu shadu. A já myslím, že Milan se nad tím teďka chvilku bude zamýšlet. Tak ne, Milan to vidí jednoznačně. Ano, my zase vidíme poměrně hodně levnou ruku u Melaneho, ale on doufá v to, že lízne karty, jako je třeba Ancient of Lore, Dr. Boom, a proto schováte Innervate. Je pravda, že pokud by teďka třeba přišel Dr. Boom, tak vyhodit Dr. Booma ve čtvrtém kole proti druidovi. To je docela masakr. Který nemá Big Game Huntera. Ještě který navíc nemá Big Game Huntera, jak vidíme. Myslím si, že Venek by se s tím hodně složitě vypořádal. Takže válka dvou Pilotes Shredderů, který se teďka rozdají na boardu. A tady je ale jeden problém tým Melaneho ruky. Pokud další karty, které mu budou chodit, budou karty jako Wrath nebo Force of Nature nebo Savage Roar, tak on nedokáže využít tu value těch kart, jako je Innervate a Coin, a oni ty karty postupně ztrácejí svoji sílu. Přece jenom pokud zahrajete v šestém kole Doktora Booma, anebo ve čtvrtém, tak je to sakra rozdíl. Je to hrozný rozdíl. A přesně tak, jak říká Pido, to, že si tu karty budete teďka držet na ruce, se klidně může vymstít, protože je dost možný, že se dostaneme do situace, kdy Milane bude mít plnou ruku karet, ale plnou ruku absolutně nehratelných karet. Ovšem, tohle je moc pěkný Ježiš, drop ze Shredra. To je, dneska to RNG, to je fakt, občas to fakt přeje prostě. Ale však, proč ne, aspoň je to zajímavý. Dost možná, když na to koukám, kolik je hodin, tak se dočkáme prvního zápasu, který bude odehraný hodně rychle. Protože pokud... Líbí se mi tady, že šel face Melane. On vidí, že se svojí handou má málo karet a je limitovaný možnostma a tak potřebuje z těch svých minut dostat co nejvíc damage do venkova faceu, co to jenom půjde. Tady je Emperor. Emperor na Innervate a coinu. Ale samozřejmě to furt je to 5-5-kový minimum, který udělá dost práce, zlevní ty dva swipy, který si Milane drží na ruce a dost možná právě ty zlevněný swipy by mohly v příštích kole znamenat lethal. Tak on má Melane příští kolo. On má venek ten taunt, to je pravda, no. Ten hodně zastojí, pokud samozřejmě z vršku nepřijde něco jako je Keeper of the Groove. Jsem si myslím, že Keeper of the Groove je tady lethal, jestli se nepletu. Tak bude bylo to 4, 7 a... Aj. Byl by to lethal, bohužel tohle to zastavuje. To chybilo teďko Melanemu do dokonalosti lensí ruky, aby ten top deck toho keepera, já bych se vůbec nedivil, kdyby to přišlo. To by byl opravdu strašný masakr a myslím si, že by to bylo až trošičku nehumání proti Venekovi, kdyby to Melanovi dorazilo přesně takhle. Každopádně teda oba dva swipy. Oba swipe, tohle to není příjemný trade, to určitě Melaneho trošičku mrzí, ale co ono... neděláte, no? Samozřejmě zbavil se furt velkýho tauntu. Revealnul bys tady shadu? Já bych tady neutočil shadu, abych se přiznal. Já bych asi byl giddy, na druhou stranu je fakt, že by mu přijít zase další taunt. Ale takhle, když se na to podívám, tak swipy jsou pryč, to znamená, že... Já vlastně stejně přes ten taunt bych nějak musel projít. Nemohl bych doufat na to, že mi přijde nějaký spell. Já bych asi prostě nerevealoval. Ale to už je jedno, Milane to zahrál, jak to zahrál. A vypadá to, že teďka teda půjde all in a bude doufat, že teda...
bude schopný Veneka příštích kolech nějak zabít. Protože teďka přesně jsme se dostali do té fáze, o které my jsme se bavili na začátku. A to, že si drží na ruce dvě naprosto zbytečné karty, které i dost možná už ani do konce hry nevyužije. Pokud samozřejmě nepřijde něčem to floor. Abych neřekl úplně zbytečný, ty karty určitě je správný si kýpnout, ale prostě občas se stane ta situace, že nelíznete toho lora, nelíznete booma, nelíznete Ash Drakea, tyhle ty karty, které vám pomáhají prostě recyklovat ten váš deck, nebo jsou strašně velký na board a vy zůstanete s dvouma fakt hodně dobrýma kartama, ale protože jste na začátku hráli na to, že líznete nějakou z těch větších karet, tak jste je nezvládli použít. A já si počítám dobře, tak v příštím kole by to měl být Lethal. Jo. Je to tak, určitě takže velpit. 6, 10 plus 14 plus 6. Takže Venek nakonec se rozhodne, že nenechá to Milanemu tak jednoduše. Vynutí si teda čtvrtou hru tohohle zápasu, kdy teda oba borci neuvěřitelně rychle hrajou jednu hru za druhou. A třeba se z toho ještě nakonec stane pětizápasová hra? To bylo pěkně zahraný od venka, že na začátku se nenechal unáhlit k tomu, aby nějak zbytečně hodně vystil resources a bál se o svůj život. V klidu si hrál, v klidu si počkal na toho svého Ancient of War, na kterýho naštěstí pro něj neměl Melané toho keepera a dotáhl tu hru do konce. I s tou handou, že neměl vlastně žádnou tu rampu, která často rozhoduje hry mezi druidama. Je to pravda, je to přesně jak říkají profesionální komentátoři a analytici. Je to hodně o tom v tomto matchupu, komu přijde rampa. V momentě, kdy přijde rampa, tak to může jednoznačně otočit celou tu hru na stranu jednoho z těch hráčů. Ale je třeba zajímavý slyšet, že přesně komentátoři mají radši ten moment, kdy těm druidům ani jednomu ta rampa nepřijde, protože pak je to správná prostě tempo tahanice. Jo, ten matchup je daleko zajímavější. Jakmile jednomu přijde ta rampa a má jak pokračovat, tak ten druhý víceméně neudělá nic, je vždycky kolo pozadu. Bývá to hodně jednostranný. Každopádně my jsme teda v další hře, kde hraje Venek proti Milanemu. Venek vypadá, že hraje Secret Paladinku. A Melane teda pokračuje se svým druidem, se kterým mu zbývá vyhrát jednu jedinou hru, aby odešel vítězně z tohohle klání. A tohle je matchup, který nechcete moc hrát se svým druidem. Tady přijde určitě Knife Juggler a 75% šance, že to zabije jedna jedničku. Tady mi celkem překvapilo, že Melane nezabil toho Haunted Creepera. To je pravda, možná, že si třeba neuvědomil tu hrozbu toho Knife Jugglera. Každopádně zatím to vypadá, že Melane je vcelku v pohodě, protože se má jak zbavovat toho, co se tam děje. Pokud teďka Venek se rozhodne zahrát Master for Battle, tak Milane mu to klidně v klidu může celý smáznout příštím kole swipem. Vůbec by se nedělal, kdyby teďka přišel swipe face a příští kolo Harrison Jones. Přesně tak. Tím by si vlastně doplnil karty, který samozřejmě bude hodně potřebovat v tomhletom matchupu. A zároveň to trika na bordu. Big Game Hunter je taky super důležitý proti Paladinovi. Sice Venek nemá na ruce Doktora Six ani Doktora Seven, ale obecně Big Game Hunter skoro bych řekl, že je možná i správný občas kýpnout proti Paladinovi, pokud víte, že je to Secret Paladin. Je to tak, přece jenom těch cílů je tam několik, obzvlášť pokud třeba i Avenge padne právě třeba na Pilot Etcher, který teďka vidíme ve hře, tak Big Game Hunter hnedka nabývá na hodnotě a těch cílů je tam relativně hodně. Tady mě celkem překvapilo, že Melane nešel pro toho Harrison. Je pravda, že Harrison by naprosto snadno umřel Pilot Etcherovi, ale já si myslím, že to bylo i z toho důvodu, anebo si nechává ještě samozřejmě odpověď na něco většího, na třeba jako je třeba buď Tyrion, anebo True Silver. To je možný, přece jenom ta zbraň už je jenom jedna dvojka, takže dvě karty. Ty dva damage si myslím, že už ho až tolik netrápí. Board je asi hlavní věc, tak kterou teďko musí hrát první kola. Tak akorát, já jsem teďka si nevšim, co se přesně stalo. Jak je možný, že Milane má na ruce Innervate a Doktora Booma? Jak to, že nehrál minulý kolo? Já jsem přiznal, trošku jsem nesledoval, jsem tady nastavoval. Minulý kolo? On chtěl hrát, on se chtěl zbavit toho Belchera. Je takhle, takže chtěl vlastně utěžit abilitou. Rozumím. A možná si schovat Innervate na nějakou formu s tím Big Game Hunterem? Je to možný? Teďko, že by ho používal. Tyko bych Innervate určitě teda nepoužíval tady. Tady já máte jasný trade a boom. Krásně Murloc, to znamená, že může dál tradit. Pokud by se hodně bál secretů, tak secret keeperku, protože on vlastně neviděl ještě žádný secret v této hře.
ale jednoznačně si teda vybírá 3-2, která umírá. A na stůl přichází Big Game Hunter. Tak jo, a už teďko na 100% vidíme, že ten Harrison bude mít svoji value. Tejo, to byla hodně tvrdá bomba za 4, která teda se střelila. Keeper of Udaman. Hodně se střelilo. Hra je teda ještě hodně otevřená, protože HPčka, když se podíváme, venek 20, Milane 16, oba dva hráči relativně dobrý možnosti na ruce. Spousty limitě na bordu. A myslím si, že teďka v následujících kolech to bude hodně zajímavý nesledování. Máš v Rumun do faceu, naštěstí pro venka má toho Tyriona, který... Si myslím, že ten Tyrion bude tady kritický pro Melaneho. On naštěstí bude moct... Nebo takhle, předpokládáme, že přijde Tyrion, 8. kolo, proč ho nehrát? Dalo by se očekávat, že? Pokud zahraje teďka Kogemr a padlo by to na tu jedničku, nakonec si to rozmyslel. Možná, že nás jenom trošičku napínal něco pro diváky, aby chat měl co řešit. On tady může zahrát Force of Nature a Innervate Harrison Jonesa. A otázkou je... Ne, Little ještě není, tam chybí dvě many, jestli počítám správně. Tyjo, 7 moment. Plus 4... Moment? Musíme to spíše... One damage off. Tak je to one off. Je to opravdu... Je to prostě přesně ty dvě many. To je trošičku smutný, na druhou stranu, Milane, stejně ten damage output, který teďka aktuálně má, tak je naprosto obří. A myslím si, že v příští škole myslím, že uvidíme ten link ze strany Milaneho. On získá tu cestu, já bych zabil svoji Shadow a dvěma dvojkama toho Tyriona, Innervate Harrison Jonesa a tradenul boomem Louteba, protože se bojíte, aby vás soupeř nezabil, přece jenom byli byste mrtví na Kings nebo na True Silver. Což může klidně přijít. Vy takhle vlastně bráníte svého doktora Booma. Vlastně jenom Consecration vám může zabít doktora Booma nebo Keeper of Uldaman. Přesně, a to si myslím, že teďka primárně co šlo Melanemu, aby se vlastně zbavil toho, že by venek mohl mít nějakým způsobem lethal. Tady... Tak Cockhammer, určitě tady venek musí jít pro Cockhammer, aby přežil do příštího kola a Bůh ví, jestli to vůbec bude stačit. Tohle si myslím, že bude hodně těsný. Já si úplně nejsem jistý, jestli se mi přežít. Hodně samozřejmě pomůže ten Noble Sacrifice, který teda pomůže zastavit útok. Ovšem ten Noble Sacrifice může být jednoduše prosnutý pomocí ability. Tady 7 do faceu, z doktora Booma. Nejspíš, nebo ne, do faceu. Takže tady... Takže to je Little? Není? No. On teďka zaučí tomu Vikre. On tam je ten Divine Shield. Jo, jasně, je tam Divine Shield. Takže to je vlastně to, co mu teďka blokuje ten Little. Může jít pro Little, že stylne Mind Control techem, ten Divine Shield. Tak 20%, je to tam! Takže Melane mu dneska neuvěřitelným způsobem přeje štěstí. Dokonce se omlouvá a tím pádem vyhrává první zápas dnešního dne. Za stavu 3-1, teda naprosto neuvěřitelným způsobem. Poraží Veneka. Já bych teda podotknul, že on by nejspíš ten z tu hru vyhrál stejně, i pokud by ten Mind Control tech neukradl tu jedna jedničku s tím Divine Shieldem. Přece jenom měl ten swipe na board clear, měl tam druida doklo na to, aby když tak zatauntoval proti tomu Haunted Creeperovi. Možná jenom by to trvalo o jedno kolo více, myslím. Ale proč to neukončit takhle, když můžete, že jo? Přesně tak. Každopádně tohle byl teda neuvěřitelný zápas, který jsme viděli. Já tady jenom s dovolením ještě upravím. Skoro.